OK. Čau, lidi, tady je Aty a vítejte u další Aty Show. Víte, spousta lidí si myslí, že dostat se do televize je nějaký vrchol kariéry, vrchol úspěchu, nebo to znamená, že jsme něco dokázali. Ale ne. Nebo alespoň minimálně já to tak nevnímám. Pro mě ten fakt, že někdo se dostane na obrazovky televize, značí jediné. Stalo se z něho. No jo, ale teď si možná říkáte, proč vám to sakra říkám? Říkám vám to z jednoho naprosto jednoduchého důvodu. I ze mě se totiž stala taková. Jo, pár dní zpátky jsem totiž zabloudil do televize Očko a dopadlo to, no, podívejte se sami. Mixer show ve středu. Čau, lidi, já jsem Aty a já jsem tady trošičku zabloudil, protože... To je jako nějaký nepořádek tady. Nechte se rušit. My se nikdy necháme rušit. Co je to za holobrátka? Jak to bylo v dědictví? Za dědictví. Co to je za člověka? Je to rebel. Co je to za člověka? Je to přišel do vysílání. Počkej, kluci, to je Eva. Počkej, to je Eva. Můžu za ní. Evo, prosím tě, já jsem tvůj obrovský fanoušek. Já teda teď momentálně jsem si akorát všechny písničky z mobilu vymazal, jo, protože... Je úplně náhodou. Ale jinak tě fakt poslouchám každý den. Zbožňuju tě, hrozně moc. A hlavně jo. Kterou písničku třeba? You win. Takovou tu viď. No, přesně tu přesně. Hele, holky. Dobře. Dobře, to pauza, jo. Dobře. Za náma. Okay. Tak čau, my tě tady vítáme. Čau. My tě známe samozřejmě. Čau, kamaráde. Pojď za náma. Čau. Tak ty jsi ty a ty jsi a ty. Tak. A jsi jeden z předních youtuberů tady v České republice, to můžeme rovnou takhle říct. Kolik vás je vůbec youtuberů? No, hodně. Já jsem to nikdy teda opravdu nepočítal, protože víceméně každý, kdo se zaregistruje na YouTube, je youtuber. Takže já taky. Takže pokud máš účet na YouTube, tak ano. Jo, dával jsem tam jedno svoje osobní video. My jsme youtuberi taky. No. Taky. No, akorát nemáme tolik slednutí. Takže je i možný říct, že se všichni mezi sebou úplně neznáte, ne? Nebo jo? No, úplně všichni se asi neznáme, jo, ale víceméně hodně nás drží pospolu a jsme víceméně kamarádi. Natáčíš sebe jenom, natoč taky mě. Jo, kamarádi, jsme slavní. Má sledovanost, takže proto jsme se pozvali, aby jsme byli vidět. Co je ten youtubering? Youtubering, to je taková obrovská akce, ono je to teda ještě víceméně hodně tajný. Ale jedná se o takovou obrovskou akci, která tady ještě nebyla. Vlastně spojuje všechny možný žánry, co se na YouTube víceméně motají, to znamená entertainment, beauty and fashion, tam to je spíš pro holky, když některý kluci možná k tomu mají taky blízko. To známe zrovna. No, gaming samozřejmě, co tam kluci hrajou hry, i holky hrajou hry a pak hlavně taky hudba. Dobře, takže to znamená, že tam budou i nějaký živý vystoupení. Budou tam živý vystoupení, celý to bude živé, i já tam budu živě. No a kde to je, co to je? Prozrať. Ale bude to těsně před létem, ale víceméně tyhle ty informace jsou ještě hodně tajný. Počkej, hodně tajný, tady to musíme všechno říct. Dneska v 18 hodin se bude něco dít, ne? Jo, v 18 hodin se to bude všechno odhalovat. Já do této chvíle teď ještě před 18 hodinou, takže nemůžu nic prozradit, ale bude ale to velký. Jako my jsme tady dva docela siláci, tak my si myslíme, že to prozradíš teďka. Ajaj. Takže ajaj. Kamaráde. Chtěl jsem ti říct, že léta dělám závodně kuličky. Takže... A já myslím, jsem že... cvrnkal ping-pong. Já ti natočím normálně. Jo, děkuju. Takže nám to teď řekneš. Co se bude dít? Nebo... To důpadne, bude a co? Bude tam Gogo. Bude tam Gogo. To je kdo? To je takovej slovenský youtuber. Hodně vysoký. Prosím tě, a kdo tam bude vystupovat hudebně? Tady máte nějakou tabuli vzadu, já jsem tam viděl nějaký jména. A hodně z těch lidí... Steak určitě se tam objeví. A on je takovej obrovský zpěvák. Teď nám řekni, koho máš nejradši na Očku. Řekni vás. Grétku. No tak to chápem, ale... A zpěvačku nejoblíbenější máš? Evičku samozřejmě. No a my si dáme písničku na přání. Víš co, tak... Ale ať to přečte. Nám můžeš moderovat. Rád bych nechal zahrát písničku Amnesia od 5 Seconds of Summer Miss J pro... Misce. J. Pro úsměv a Prima Den. Tak hrajem. OK, tak jsem to tak přežil a teď já vám jdu ještě ukázat tady zákulisí, jak tady vypadá režie. Jo. Tady mě odpojí od portu. Takhle to tady vypadá. Pokud mi nevyjde na YouTube, tak tohle moje budoucí práce. Možná, nevím. Na to nemám, ale... A tady je krásná tahleta chodba, mě se strašně líbí. Ty zdi, takový... No, to není tapeta, ale to je nakreslený. No a když tady vylezem úplně nahoru... Já si myslím, že Aučku jste nikdo z vás ještě... Nebo některý možná z vás byli, ale... Vypadá to tady pěkně. Tady by měla být recepce, jestli se nepletu. Wow, to je pěkná recepce. No a tamhle dole jsem seděl. Tak já doufám,
už je ten stres najdu, který jsem měl mít s klukama z YouTube a na očku jsem jim to tady moc nepodělal, takže se mějte a čus. Tak jo, to by bylo pro dnešní video naprosto vše. Ještě mi dejte vědět, pokud se vám tohleto video líbilo, ať už palcem nahoru nebo nějakým komentářem v komentářích, protože si myslím, že to pro vás může být nějakým způsobem zajímavý a pro mě to je zase něco úplně novýho, co můžu tvořit. Takže pokud tohleto video bude mít pozitivní odezvu, můžete se někdy v budoucnu těšit na nějaký další videa z mýho strašně zábavného života. Třeba taková dobrodružná výprava, jak jdu v noci do ledničky pro půlnoční svačinku, nebo třeba jak si holím nohy. Teda ne, že bych si holil nohy. OK, tak toho radši necháme, mějte se a někdy příště u nějakého dalšího videa se opět na vás budu těšit. Čau! Ne, ale jak si šetřil tu energii, ne? Jak ho prostě stála? Ok, čo? No, já... Ok, já ještě jdu natočit záklicí. No, ještě, čau.